už bychom to měli brát vážně všichni. Takže i ty, ber to vážně. Je mi 19 let a studuju dětskou diplomovanou sestru. Pracuji v Rokycanské nemocnici na suspektním covidovém oddělení. Pomáhám na zdravotnické záchranné službě na dekontaminačním stanovišti. Momentálně studuju na střední zdravotnické škole v Plzni. Pracuji jako sanitář ve fakultní nemocnici Plzeň. Já jsem ve výjezdovém týmu pod EUC klinikou, kdy vlastně jezdíme denně testovat stovky lidí do firem. Pracuji teda na covidovém ARO ve vojenské nemocnici. Snažíme se vlastně v této těžké době aspoň trochu ulevit záchranářům, kteří jsou dost vytížení. Když se nám uvolní lůžko, tak že by zůstalo den volný, tak co na ní? Máme okamžitě příjem. Když jsem sem přišel, tak mi bylo řečeno, že v mé pracovní povinnosti bude samozřejmě postarat se o zesnulé. Nikdo nemůžeme říct, jak na nás ten covid bude reagovat. A nikdo to nemůže si to toho říct, opravdu ne. Naleží tady jenom staří lidi, kteří jsou už nějak nemocní, to vůbec není pravda. Každý den u nás v nemocnici umírá mnoho pacientů různých věkových kategorií. Je tady i spousta mladých lidí. Měli jsme i pacienty mladý, sportovce a stejně měli jako těžký průběh, takže opravdu ten covid je tak nevyzpytatelný, že to nikdo nemůže říct, jak na něj bude reagovat. Minulý týden v pátek umřel jeden kluk, který byl 4 roky starší než já. Jinou nemoc neměl. Pacient může vypadat, že už bude třeba propuštěný nebo ho převezou na standard, ale z něčeho něco zhorší. Opravdu z minuty na minutu. Všichni těhle lidé, které jsem tady balil do pytle na zesmole, tak tady nemuseli vůbec být, kdyby ten covid tady takhle neřádil. Proto bych vám chtěla říct, abyste to nebrali na lehkou váhu, dodržovali opatření a nosili respirátory. Chráníte tím sebe i svoji rodinu. Takže... Berte to vážně. Noste roušky a myjte si ruce. A ber to vážně. Buďte na sebe opatrní a berte to vážně. Takže i ty, ber to vážně.